který vidíte, je vybaven převodovkou Dualcoma a zvláště je vybaven podatížení. Kromě této převodovky může být takto osazen převodovkou přivodovkou Elektrokoman, která má 16 rychlostní cyklů do 5 a 16 rychlostní cyklů do varu a tohleto podstupem 4 rychlostní cyklů je vybaven podatížení. Oba dva traktory patří mezi velmi oblíbené traktory a velmi často jim také zaplněné. Právě v tom, co vidíte, to znamená kombinací s černým nakladačem. Tak jak u předcházející řady, černý nakladače byl začený vyvolán, mohou být montovány přímo ve výrobní závodě, to znamená na výrobě ruce, ruce do stavy a takže všichni komponenty jsou na traktor osazovány přímo z výrobní a není tam žádná dodatečná monta, žádný dodatečný výpravy. Tyto traktory jsou velmi oblíbené, takže těchto traktorů, které se dávají po té rozhodnice, které mi nakáže se na výsledky, které se dávají po té rozhodnice, které se dávají po té rozhodnice. Traktor je vybaven na výsledky, které se dávají po té rozhodnice, jaké informace budou. Takže děkuji vám za pozornost. Jestli je to možné, já bych zkusil mávnout na dalšího šoféra z dalšího traktoru. A předal bych slovo panu Jaroslavu Šimonovi z firmy P+L. Souhlasí, který vám poví něco o traktoru Kioty a černím nakladači, který je...